A ta terka tam podle mě to byla vystřížená z těch posledních částí, z poslední třetiny hry byla jaksi vystřížená. Podle mě tam měla být jako kdyby s náma. Nějakým způsobem. Ale ona celou dobu tam nebyla. Zůstala ve městě a nakonec tam prostě přišla a dělala, že mi s tím pomáhala, ale přitom tam vůbec nebyla. Takže to bylo podle mě, že tam měla být, ale nebuď se to nestihlo, nebo to mělo problémy. Ten Boom Jiggle Physics mě úplně dostal do kolen. Jsem nečekal, že bude mít animaci, že se hejbe. Natož pak, že se jí budou naskakovat kozy, jako To bylo fakt tak trochu nečekaný. Co dál? Horký léto, žhavé léto 3,5, protože když se mělo dělat horké léto 3, tak oni na to ztratili práva. Takže Honza Mayer v podstatě zůstal více či méně jako jeden z, ne tenhle Honza Mayer, ale jiný Honza Mayer. Příbuzný tohohle Honzy Mayera. A oni ztratili práva, takže to pojmenovali místo horké léto, tak žhavé léto. 3,5 nebo jak to pojmenovali, nebo 2,5 nebo něco takového. A to je bohužel, co jsem viděl, slyšel a tak dále, ještě větší katastrofa, že tam už jsou jenom ty mezihry, které nikdo nechce. Mimochodem, nejlepší nebo nejznámější a celkově nejlepší z této série je jednička, kde žádný skurvený takovýhle mezihry, co já vím, nejsou. Si tam taky můžete chcípnout hnusným způsobem, ale nejsou tam mezihry a je to jenom čistě point and click adventura a je dobrá. Tak to by byla taky dobrá, ta by tady tak, aby mohla jít ta třetí, co já jsem slyšel, už to je jenom mezihry a už to není point and click adventura, je to v podstatě z toho nejhoršího, co ta dvojka mohla. Takže jednička byla celkově dobrá, dvojka je z poloviny dobrá a ta trojka si vzala tu špatnou polovinu ze dvojky a udělala z toho celou hru. No, jen tak se k ní dostanu, protože já mám jakýsi seznámek adventur, který chci projet a nechci všechno jet jako v řadě. Takže k trojce se dostanu za hodně dlouho. Nevím, co mám na tom seznamu dál. Já bych se mohl podívat, já ho někde mám uložený. Sakra, ta hra tam bude mít o vteřinu později ty nahrávce, pak když se přestřihám, takže si nesmím zpívat! Jak o polovinu vteřiny, necelý poloviny vteřiny, o necelou polovinu vteřiny se mi jede zpomaleně herní audio od té doby, co jsem odnastavil hardwareovou akceleraci virtualizace. Takže než se mi to dostane do zvukového zařízení z toho virtuálního stroje, tak je tam necelá půl vteřina. Tady to budu ale video jako jde hned, takže to budu, a tak to mě taky hodně, to taky si u toho videa nevšimnete, protože jsem tam minule přestřihával tady tohleto. Ale vy si toho nevšimnete u těch střeleckých těch, že tam to jde prostě po půl vteřiny úplně mimo ty střely, to člověka taky úplně blbne. Jo, to jsem ani nezmínil. Já jsem neměl pořádně k tomu příležitost. Já jsem tady tu hru dohrál. Fuj, ten konec Half-Life za to, jsem myslel, že to nepřežiju, ještě jsem to uložil. Já bych prohodil počítač oknem, kdybych neuložil to po té finální bitce. S armádou klonů. Sepa, 120 Kentauri Production. Kentauri zasraní. Chcípal engine. Já se můžu podívat. Takže. Luka 1 oprava. Nedávno jsem vydal. To bude. Začíná blbnout hudba, to by bylo srandovní. Ježíš, baťáky, já chci textáky tady. Opět další adventury. Tady máme, jak to půjde dál. No! Teďkom byl Kickstarter na Poldu 2 remaster. A než se k němu dostanu, tak asi budu hrát ten remaster. Bohužel je opět na Steamu a já s tím nemám. Tady se ho budu muset vypirátit. Seženu si tu jedinou non-steamovou verzi, co bude k dispozici. Ironicky to bude pirátská. Já už jsem s tím člověkem bavil, mu to prej nevadí, jako v mém případě, když si to pirátím, ale jako protože já to jako, tu Poldu 7 jsem si zaplatil, bohužel. Tam původně nepsali, že je to jenom na Steam, no tak jako čemu mi to je, když já s tím nemám a nikdy v životě mít nikdy nebudu. To je jako se radši stáhnu pirátskou non-steam verzi. To je horké léto dohráno. Mažu. A další, pokud se nejpřed to si něco nepřidám, což je taky možný.
Teoreticky bych mohl, protože jsem nedávno kickstartnul, dobře, za poslední rok jsem kickstartnul spoustu point and click adventur. Možná bych tady se mohl dát jednu překvapivou. A jinak pokud ne, tak Legenda o Kyrandii 2, Ruka osudu, pak druhá zeměplocha, pak Becheru sen, pak Polda 2, pak druzí Goblins, pak další Scooby-Doo hra, Scooby-Doo point and click adventura. Co je pod tím? The Longest Journey, no. A pak už to jede dál. Kyrandie 3, zeměplocha 3. 6 ženichů jede na ní, což je pokračování 7 dní a 7 nocí. No, takže takhle asi vypadá lajna. A pak teprve přeškrtnu toho Arcade HV léto 3, 1,5. Tady to asi udělám tak, že tady to přeškrtnu. A píšu už HV. Když to budu dávat na YouTube. A to by mělo být definitivně všechno pro tohle. Já umírám. Zítra si asi zahraju Might and Magic. Což uvidíte asi za několik let s tím, jak momentálně vydávám, protože mám ještě celýho Kotora. Po Kotoru by měl být následovat Might and Magic 6, The Mandate of Heaven. Nebeský mandát. Ještě že nebeský candát.